Ahoj, já zdravím všechny fanoušky AZ Havířov. Pro ty, kteří mě neznají, tak já jsem Karel Vidra a vedle mě stojí střelec vítězné a zároveň postupové branky semifinálého, pátého semifinálového utkání s prostějovskými Jestřaby David Klimša. Ahoj. No, teďka bych vás chtěl trošku provést útrobami tady Havířovského stadionu, protože vím, že obyčejní fanoušci se do těchto míst jenom tak běžně nedostanou. Tak bych vám tyto prostory teďka, které jsou za mnou, ukázal. Tak pojďme, můžeme se posunout dál. Takže tady bychom zašli tu prohlídku. Máme tady dvě dveře. Vpravo dostaneme se do šatny. A tady za mnou je vlastně posilovna, ve které trávíme taky hodně času. Především květen, červen, to je naše oblíbená místnost, kde trávím nějaký ten volný čas ještě s trenérem, že? Takže máme tady nějaké tréninky. No, dále se tady dostáváme do šatny, kde vlastně máme tu chodbu, kde vlastně vždycky, jak jdeme na led, tak nejvíc tady se soustředíme. Dále tady máme místnost na opravu holí, máme tady i nitovačku, brusku, takže jak máte nějaký problém s nožem a s hokejkou, takže tady se asi nejvíce s tím uděláte. Pak tady máme stojan na hokejky. Každý z tom stranu má svoje číslo, takže každý má svůj prostor, kam si může dát svůj hůl a nerad vždycky vidím, jak je v tom nějaký bordel. Pak tady máme ještě dále místnost na bagly, kde si schováváme, takže tady je taková malá místnost. Ale pokračujeme, tady máme rozcvičovnu, tež takovou, kde máme kola, máme tady televizi, je tady trošku bordel, ale někdy to musí být. Pak tady je vlastně sklad, tam máme hokejky na fasování a takové věci různé, co potřebujeme, ale ten je zamknutý, takže tam se nedostaneme. Pak se tady dostáváme do hlavní šatny, kde začíná vlastně na stěnkách, kde jsou různé novinky, pokutový řád, máme tady rozpis tréninku, takže dost zajímavá činnost tady. Pak tady máme takovou... Dále tady máme takovou nepříjemnou věc, což je dřevák, což jezdíme před každým zápasem. A už to tady máme vypsané, takže vždycky tady, kdo je dřevák, tak je napsaný, má tady i svoji fotku. Teďka ještě nikdo není, takže zatím jsme bez dřeváka. Pak dále se dostáváme tady do maserny, kde máme i kuchyňku, kde každý čtvrtek si připravujeme různé dobroty nebo takové pití. Dále tady máme našeho fyzioterapeuta, který vždycky chodí, Honza Potyš, který chodí každý čtvrtek většinou a když je nějaký problém, tak není problém, pokaždé přijde. Letos jsme tady přišli i, že jsme dostali váhu, takže další nepříjemnou věc, docela pro některé. Takže bylo a jak máme gauč, je to tady super, tak si myslím. Takže dále vás už provede Karel. Takže tady máme hned suchou šatnu, takže vždycky, když přijdeme do kabiny, než jdeme vlastně do klasické šatny, kde máme hokejové věci, tak se tady vlastně převlíkáme. Máme tady vlastně svoje osobní věci, můžeme vidět kabinky pojmenované. Jo, takže každý prostě, kdo tady je v této kabině, tak má tady svoji kabinku se jmenovkou a převleče se klasicky do Ribana, jenom do takových těch svršků, které patří pod hlavní výstroj. Tady můžeme vidět pověšené zápasové dresy. Jo, vlastně černá bílá kombinace, pod tím většinou vyšíme ty tréninkové dresy. Teďka tady můžeme vidět i dresy z fotbalového turnaje, který vlastně probíhal těsně před začátkem sezóny. No a teďka bychom se posunuli tady do té nejvytíženější části této šatny, nebo těch prostor, které tady jsou. No a to je už kabina, kde jsou hokejové věci, jo, takže opět zase nechybí jmenovky na kabinkách. Teďka někteří hráči ještě, kteří přišli noví, tak tady ty jmenovky nemají, ale vidíme Robert Říčka, že je Tonda Pechanec tady. Takže každý má vlastně svůj ten pořádek v té kabince a má tady své věci.
Jak jsou vlastně rozdělené ty patra? Můžeme říct trošku? To je individuální. Máme povýšené kalhoty, většina hráčů má vlastně rukavice, přilbu, nějaké osobní věci ještě tady, co má vlastně nějaké rybáno nebo tohleto. Nahoře holeně, lokty, jo. Takže to je jako individuální, brusle většinou dáváme na zem, protože přece jenom je tam ten nůž, takže kdyby to náhodou padalo, i když vidíme, že někteří to mají povýšené nahoře, tak by mohlo jít nějakému zranění a to mi neradí, že? No a teda poslední část, která tady takhle funguje, tak to je sprcha. Můžeme vidět tady výřivku, ta teďka je momentálně nepoužitelná. A ještě tady vlastně jedna vana, tam většinou dáváme prostě nějakou studenou vodu, takže na takovéto na tu rehabilitaci tady jsou taky nějaké prostředky. No a potom samozřejmě si tady sami perem, jo, ať tady trošku žijeme jako lidi. No a úplně nakonec potom záchod. No a teďka se přesuneme vlastně do té části, kde jsme začali, tedy na to rozcestí šatny a posilovny, a podíváme se do posilovny. Čítáte, chlapi? No, jo, tak tady mám vlastně posilovnu, klasické kluci cvičí moderní prvky, teďka klasické agility od pana trenéra. No a můžeme tady vidět úplně všechno, od klasických posilovacích strojů přes jednoručky, nebo nějaké novinky, bosu. Jo, což je vlastně tady tohle ten polokoule, jo, které mám cvičeno třeba nějaké dřepy nebo tohleto, jo, nebo kliky, nějaké výpady prostě, jedna, druhá noha, no a potom ještě akvahity, jo, je to vlastně naplněné vodou, takže tady se cvičí třeba ruce, nějaký potřebu nebo něco takového. No, takže já si myslím, že jsem vás provedl tady těma útrovama a podívám se zpátky k ledu ještě.